Upřímně vůbec nevím, kolik mám času. 4-5 hodin, víc ne. 4-5 hodin. Dobře, kolik času uplynulo z prvního bloku? 4 hodinky hraješ. 4 hodinky? Kolik jsme říkali? Půl. Půl jsme říkali. Fakt, jo. Teď půl se tady. Tak. Jsem se možná měla vyndat, abych věděla, co mám. To jsou běžné problémy, podobně jako to, že neustále každou písničku hraju s kapodastrem. Akorát se mi často stává, že zapomenu, kam ten kapodastr patří. Což je trochu problém občas.